podívat, jestli tam něco vykouká. Nevím. Já jsem měla předtím pocit, že už nebyla by to kterou jako, že ne? Ale teda že mě jinou nevím. A on prostě jako vypadal, že se úplně super odrazí, ale on to udělal tak, že sedminovi a tak to bylo to by tam no, ale on to mal ľahkú raz predkom, tak som zvedovala teraz na reakciu, lebo to následných skokov mal zase podľa mňa ako keby vedel, on predtým urobil to istú chybu. No ale super, že se nechá tak zastavit pěkně.